Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Jmenuji se tady Vatry Padry a dneska si zahrajeme Agar Black. No, já už to nebudu dál zdržovat a jdeme na to. Oh, tady je hodně. Tak, trošku se nafarmíme. Oh, ahoj kamarád. Oh. Sakra. Tak nic. OK. Tak dáme pár ještě her. No jinak, jak jste se vlastně měli? Napište do komentů, jak jste se měli. Rozhodně dávejte lajky. Budu rád. Hlavně ten odběr. No, to je asi všechno. Kdybychom tady u tohohle z toho videa dali třeba takovejch... ...50 lajků, tak bych byl moc rád. A až dosáhneme třeba 1000 lajků, tak udělám nějaký speciál. Tak tenhle ten týpek byl fakt namachanej. No tak jdeme na další hru. Oh, ahoj Sophie. Já vím, jsem hodně špatný. Jinak klidně můžete napsat do komentů, co bych mohl příště natočit. A doufám, že už se těšíte na ten vlog, co vydám potom. Budu totiž na dovolení, tak jsem si řekl, že by to mohlo být zajímavý. Ale bohužel nebudu to natáčet, třeba až budeme v bazéně a tak. Tak, tady opatrně. Tenhle týpek se jinak zvětšuje. To je past. Já to ve... Pojď, yes. Už začínáme být podle mě docela solidně velký. Myslím, že jsme už někoho většího sežrat mohli. No pojď, kámo, ne? No pojďte. Ha? A jak se bojí teďkon? Kolikátej vlastně jsem? 9. Oh. Toho jsem si tak trošku nevšiml, jsem ho přehlíd. Jinak napište si, jestli bych měl natočit s někým nějakou sérii nebo něco takového. No možná, že bych mohl. Už jsem o tom přemýšlel. Ale říkal jsem si, že abyste si napsali vy. Ty brďo. Co je vlastně tohle? Co když tam dám virus bomb 2? Aha. OK. Tak co to ale je? No konečně. Jo, dobrý, super. Jinak jestli jste hráli Agario nebo něco takového, tak napište, kolikátý jste byli. Já jsem byl první, druhý. Jo, jo.
Rozdvojit. Bum, mám ho. Yes. Co? To jaký bylo teďkon štěstí? Ale ne, ale ne, ale ne. O, dobrý. Co? Co mě zase zmenšilo? Hele, ty si myslíš, jako že mě dáš, jo? Já vám dám, hoši. Vy budete čumně. Já jsem větší než ty. Já jsem větší než ty. Já jsem větší než ty. Ty brďo, moc jsme od toho, co jsme začali, jsme moc nestoupli teda. Uf, dobrý. Jestli u tady toho videa dáte třeba takových těch 50-100 lajků, tak natočím třeba další nějaký takovýhle podobný video, anebo třeba nějakou challenge, něco takovýho. Cokoliv. A doufám, že se vám líbí videa se ségrou. Když tak, jestli jste ho neviděli, tak se podívejte na můj kanál Vadry Padry. Je to tam na domovský stránce, nebo pro mě. A rozhodně se na to video mrkněte. Já pak budu natáčet se ségrou častějc. Teďkon jsem právě že moc nenatáčel. Ségra nechtěla. Ale pak budu natáčet samozřejmě i se ségrou. A koukal jsem, že u prvního videa jste tam dali nějakých 42 zhlédnutí. Podle mě to je strašně velký na to, že jsem začal a vůbec jsem tam nezatáčel těch 7 měsíců, to bylo fakt hrozný. Měl jsem trošku potíže takový tady s počítačem a to je, no, to vás nemusí zajímat. Počkat, co myslíte, mám do něj jít? Jsem větší? Jo, jinak napište ještě do komentů, jestli mám točit živě. Já to klidně udělám, s velkou ochotou. Mě baví točit na YouTube, takže bych to klidně udělal. No prostě, napište si, co bych mohl dělat. Já samozřejmě nepřestanu točit, ale napište si, co mám dělat. Já mám plno nápadů na videa, ale záleží i taky na vás, aby se vám ta tvorba líbila. A třeba vyberu to, co si chtěl zrovna ty. Jo, ty. Ty, co tam teďkon sedí u toho počítače, mobilu, nebo prostě u něčeho. A říkáš si, že jsem prostě špatný. Jo, přesně ty. Jinak díky, že jsi zhlídnul tady to video až do konce a zatím čau.